Takže my zdravíme všechny hříšníky ve městě Hříchu Olomouc! Je to super po dlouhý době vidět spoustu krásných lidí, co se přišli pobavit na náš účet a užít si tuhle muziku. Já bych poprosil, pane zvukaři, potřebujeme tady toho krásného ocha do těch odposlechů, vůbec mi to nedráždí koule. Děkujeme. První krásná taneční pedofilik Kindergarten Party! Oh,